Ahoj, tady je Charlie z blogu larahocroft.cz a vedle mě sedí osoba, podle které se ten blog právě jmenuje a určitě už ji trochu znáte. LHC. Tak, začínáme právě hrát Tomb Raider 2, jak jsem slíbila, tak vám ukážeme trošku, jak hrajeme, což je trošku komplikované kvůli technice, ale určitě to nějak zvládneme. A myslím, že tenhle level se určitě už někdy hráli, pokud jste hráli Tore 2, tak bez pochyby, protože je to vlastně první level, určitě ho poznáváte. Tamhle už se nám hlásí tygříček, krásnej. Někdy je mi trochu líto ho zabíjet, ale no, tak nemusíme, když na něj přímo nespadneme, tak to není nutný, že jo? No, říká, že je nikdy nezabijíme. Ale jo, já je zabijím. Tak já ne. No tak ty ne, no. Jsem mírumilovnější. No, ty seš mírumilovnější než já, to určitě. Tak nezapomeň na ten sekret. Rozhodli jsme se hrát tenhle level, protože je trošku jednodušší než ty ostatní, tak jako do začátku. Zatím nepočítáme moc s tím, že bychom odehráli celý Tore 2. Teď nás ruší. Tak po malém vyrušení ze strany rodičů můžeme konečně pokračovat. No, tak. Vzala si ten sekret, že jo? Jasně. No, dobře, já už trochu toho. Jak to se zabiju. Jo, já taky nemám ráda aktualizace. Tak. Abych to trochu upřesnila, tak hraje LHC a já komentuju, protože jsme zjistili, že by bylo docela dobře nemožný držet zároveň tu věcičku, do které právě mluvím, a hrát, protože na to by člověk potřeboval 3 ruce, že jo? Tak, nezapomeň skočit do ty díry. No, já vím. Tenhle level mám hrozně ráda. Připomínáme, jak jsme hráli jako malí. No, pamatuješ si kudy? Jasně. Jo, určitě, viď. Pane bože, já ho hrála milé. Já vím, že si to hrála milionkrát. To už skoro umíš z paměti. Každý krok. Telařiný zvuky jsou úžasný. Zrovna před chvilkou jsme se bavili, že Judy Gibbons je prostě nejlepší DBRka. Vrány. Už jsou tady. Tak pojď sem. Pojď. A už padá. A ještě jedna. No teda, ty předvádíš zajímavý akrobacie. No já vím, že hraješ furt. Pěkný. To se ti povedlo. To už ne. No to se ti moc nepovedlo už. To jsem byla dezorientovaná. A jak jsem zvyklá pořád dělat jenom screenshoty, tak spíš tak jako koukám, co by se tak hezky dalo vyfotit, ale teď je to trochu jiná situace. Tak teď pozor. Teď nás sežere tygr, nesežere daleko. Je chudák nějaký pomalej. Pragmaticky. No už je no teda, ty jsi vrah. Kde je druhý sekret? Kde je druhý sekret? No. Až za chvilku, ten je mezi těma bodnama, jak tam budeš rychle utíkat. Teď přijdou pavoučci, tak se neboj. Ale tady ty jsou malí. Ty mi nevadí. Ty ti nevadí, já vím. No je to trochu divný, když moc mluvím i za LHC, protože ona v té dálce není tak trochu slyšet. Kde jste? No, už jsou tady. Když se vždycky rozprsknou. Je. No, ještě jeden. Zapomínám, že jsou 3. No, tady dole jsou 3 a nahoře ještě jeden a pak ještě v té chodbičce zatím. Pamatuješ? Mhm. No. Mhm. To ty jí dáváš. Bejt tam je, tak už mám dávno zlomený vás. No, já bych se tam asi ani nevydala. I když možná jo, ale asi ne takhle. Tak jde nálet. Nálet, jo. Mhm. Jo, už letí. Tohle je dobrá scéna. Je to jo. A ty kostlivci se mi taky líbí. Mě taky, a zvlášť tam dole. Těch Jo, T-rexů. tam u těch T-Rexů, jo, tam taky půjdem. No jasně. Miluju T-Rexy. Já taky, ale mrtvý. Jo, ano, mrtví, ty jsou nejlepší.
Mrtvej T-Rex, dobrý T-Rex. To ta Lara musí mít sílu. No, taky má. No má, já vím. Tak a teď naše oblíbená část. Taky vám... No, kdy se dá plavat? Ody, kdy se dá plavat. Tady vy, co nepřeskočím. No, to nepřeskočíš, protože je tam ta škvíra, víš. Ale já vždycky ale hledám to, jak to obejít. Taky vám ten zvuk, co dělají ty sekáče, připomíná Waikiki. Já vím, ono to není slyšet, protože nám moc nefunguje nahrávání zvuku, proto... No a názorná ukázka. Tak už se můžeš pustit. Já vím, že ty to víš. Nechávám až do toho. Ano, já vím, že ty mě provokuješ. Ty mě hrozně ráda provokuješ. A pozor, ať ti to nesežere. Jo, a teď si to radši fakt ulož. Já vím, že si na to proběhnout najednou, ale radši si to ulož. Tohle je nebezpečná zóna. Nezastavuj, díkej. Díkej. Hop. A nezapomeň, že tady je někde ten zelený dráček, takhle nezapomeň se brát. No já vím, příštím. Ty kostlivci jsou fakt úžasný. Ty já si zapomínám, že neumí běhat rychle. Jo, tady vlastně Lara neumí běhat rychle, takže to je trošku nešikovný. Au. Tak, tady. A máme ho. Budeme mít všechny 3. Když jsme zase dostali do poprvé, tak to byl fakt pořádný šok. Klid. Vidíš, jak to Já vím, no prostě si objenem vzala světlici, to se stává. Tak, už jsme skoro to. Skoro u T-Rexů. Tak, pozor na ty valící se ty věci. Doufám, že mluvím dost nahlas. A pavoučci. Jo, já vím. Tohle se mi stalo, že se mi tady objevily 2krát. Když se vrátíš, ano. Když se... Jo, tak jo. No jenom jestli se mi zase nestalo něco divného. Jo, a teď tady. No, teď hudba. Počkej, teď se chodí tady tudy nějak, že jo? Jo, přesně. Už to máš zmáknutý. No, já vím, že ty jsi to hrála včera. No. Aha. Jsem hrála včera. Je takhle. No, ale neměla si CDčko, víc sebou. Takže jsi to měla bez hudby. A já jsem zase měla CDčko mimo dosah taky, protože bylo uložený právě v tom počítači, na kterém teď hrajem, a já se k němu sama bojím přiblížit. No já vím. Hele, ne, že... Já vím, že nemáš rád dlouhý žebříky, ale žádný velký zkratky, hele. No, ty bláho, já tě zastřelím. Tak to musíme... To může vypadat. I takhle to může vypadat. Takže po sestřičině malém fopa pokračujeme. Kašlu na lékárnu. Já vím, že na ní kašleš. Když budeš křičet, tak tě třeba uslyšíme všichni. Teď nemůžu. Já vím, teď tě zabijíš. Náš malý vrah. Myslím, že si to s ním vyřídíš potom, ne? Tady byli. Tak, jo, už padl. To je zajímavé, že najednou ti pavouci nevadí. Ne. Ale ty veliký ti vadí. Jo, ty v Temple of Xian to se nedá. Nebo v Underworldu. Temple of Xian část s pavoukama nehraju nikdy. Já vím, že ji nikdy nehraješ, to vždycky hraju já. No. Ale mě to nevadí, já to tam docela ráda, ono je to takový hodně tajemný. Já ty pavouky viděla snad jednou, když to hrála ty, a jenom tak mžikem. Takže já ani nevím pořád, a vlastně vím. Z editoru. Jo, z editoru, no. Vím, jak vypadají, ale prostě... No ale když víš, že je to z editoru... Jo, a teď opatrně, prosím. Péťo. Já v editorech vydám všechno a stejně se bojím. Já vím. Tak, radši si to uložíme, že? Tak. Teď naše rychlo. Ano, můj styl požebřící. Ano. Tvůj styl. Nejúčinnější. Hlavně se ten dole nezabij. No nahoru je to dlouhý, to jo, ale tady jsou naši kamarádi. Tak si připrav radši zbraně. Trochu elegance. Ano, trochu elegance.
A kde pak ho máme? Už se otřásá zem. Ahoj, kámo. Je. To radši nezdráv, protože už tady běží. Tak bacha. Jsou zvuky. Ale oheň nešlehá. No nešlehá oheň, naštěstí. To je až na konci, pak. Ještě, že máme ty lékárny. To by byly skrýny. No, moc jich teda nemáme. No, ty si neměla tam tu lékárnu kašlat. A nebo si taky měla zaběhnout spíš do toho otvoru a zastřelit to tam tak. Ale to není taková sranda. Tam tomu druhému utečem, ne? Chceš mu utíct? No, já No, tak to nevím. zkusíme, no. Musí světlici. Životní funkce nejsou to, co bývaly. No, já vím, že Nevada stárne, ano. Nahoře už řevou Ale ty kříci. nestárne. Hele, dostala se lékárničku, tak můžeš zkusit. Tak si to ulož a zkus to. Tak, kde pak jsi? Kde pak jsi? Máš jenom 4 náboje. Myslíš, že ti to pomůže? No nevím, jestli ti to nějak moc pomůže. Tak radši zdrhni. Odtud ho taky můžeš zabít, no. Ale to už by trvalo asi dlouho. Tak střílej. Takhle budeš muset jiný. Tak jsme mu aspoň ubrali. Tak jsme mu ubrali, no. Tak už se chudák asi nedrží rána. Tak. Ale jo, my se dožijeme. Ještě nás sice čekají tygříci, ale... Tak teď je dlouhý lezení. Taková tma. Jenom Lara nám heká. Občas. nám věřili, že hrajem. No teď nám asi nevěříte, že hrajem, co? Hele, už se to tam objevuje. Už budeme na světlu. Vždycky mě fascinovalo, že Lara už je vlastně v prvním levelu hrozně blízko věci, kterou hledá. Ale pak se vydá úplně někam jinam a ta hra trvá strašně dlouho. Ale vlastně je to dobře. No, ale jo, takhle je to pěkný. Mě to vždycky tak jako baví, když vidím konec a přitom ještě hrajem dlouho. Souhlas. A teď budou znovu pavoučci. Yes. Yes, sir. A nebo můžeš ujet. Aha. No, mě už nejsou, jo. Já jsem mi zabral všechny. Ty jsi je všechny zabila. Jak dupe. Teď se nám pořád otřásá hra, protože nám tam dole úplně ten nezabitý T-Rex. To líbí, jo. Krásný kočičky. Ale já to nějak nezajímám. Taká flegmatická kočka. Flegma. No to jo. Ale už jsme skoro na konci, hele, už tady je ten blikající oheň. Ten úžasný oheň, který se ohejbá podle toho, jak se natočíš. No ano. 2D oheň v 3D světě. No, 2D oheň. A to je hezký. Je to pěkný. A notebook. Jo. Mě zajímalo, komu vlastně To je patří. krabice. Taková krabice. Černá skřínka. Ne, je taková veliká, víš? No, veliká. Kufr. Tam, odkud nikdo není, široko daleko, kam jsme se vždycky snažili vylízt, tak odtam teď na nás za chvilku něco vyskočí, něco šlápne na ten schůdek. A už začíná ukázka, já už vás nebudu rušit. Pardon me, if that was just your way of trying the doors for me. With a Tommy gun on my keyring. Though not anymore. So after you. Somehow, you don't behave like you got a monk's blood. I understand that somehow is in my favor. So indulge me about the dagger. I'd be indebted with your life. These doors are waiting for the right one. The right time to arrive. And then the dagger's blade will honor the hearts of those who believe.
So unless you pledge your loyalty as well And which one is that? to the sins and fortunes of Marco Bartoli. Perhaps not just yet, then. Aha, Gianni Bartelli, Via Caravelli, Venice. Tak, doufám, že vás to bavilo stejně jako nás. A no, ano, máme všechny sekrety správně a jenom 13 minut, to je docela dobrý čas. Tak jo, tak se s tím loučíme. Takže Charlie. A Ela, co je?